Pro přispívání do Wikimedia Commons musíte být přihlášený. Začněte tedy tím, že se přihlásíte. Pokud již máte účet na Wikipedii, vaše uživatelské jméno a heslo jsou shodné. Pokud účet ještě nemáte, zaregistrujte se, nejde o nic složitého. Do rozhraní pro nahrávání souborů se dostanete po kliknutí na tlačítko Načít soubor v levé liště. Nyní vyberte soubory, které chcete sdílet. Po jejich načtení stiskněte modré tlačítko Pokračovat. V tomto kroku potvrdíte, že jde opravdu o vaše vlastní dílo a zvolíte licenci, pod kterou bude soubor zveřejněn. Opět pokračujete stisknutím tlačítka Další. Nyní zvolte název souboru. Ten může být v češtině a měl by být vypovídající a jedinečný. Následně vyplňte popis. Do něj napište další rozšiřující informace o souboru. Následně fotografii zařaďte do kategorií. Každá fotografie musí být kategorizována, aby ji ostatní uživatelé mohli snadno najít. Názvy kategorií jsou v angličtině a snažíme se vždy kategorizovat do nejnižší možné kategorie. Pokud neznáme název kategorie, použijeme následující postup. Pokud jde o budovu, otevřeme si článek o městě, ve kterém se budova nachází. V sekci externí odkazy klikneme na odkaz kategorie na Commons. V kategorii o městě pak najdeme vhodnou podkategorii, případně její další podkategorii. Vhodnou kategorii si otevřeme. Můžeme zároveň zkontrolovat, jestli se v ní už nenachází duplicitní soubor. Tuto kategorii pak přidáme k souboru. Nyní můžeme soubor publikovat. Po publikování souboru můžeme ještě přidat strukturovaná data nebo tento krok přeskočit. Pokud se je rozhodneme přidat, vyhledáme Wikidata položky, které jsou zobrazené na fotografii. Po jejich přidání stiskneme tlačítko Zveřejnit. A to je vše, soubor je již načtený na úložišti Wikimedia Commons.